V moři je vždy vše jasnější, hovna jsou všude okolo. Na souši tam mají záchodky, to je opravdu na hovno. Není to špatné. Ale v oceánu a na jeho dně nemusíme utírat prdele. Můžeš si chcát a přitom se smát. Pod mořem. Voda ti prdel umíje, tak tohle jsou fakt orgie. Ahoj, Frankline. Nic se celý den, celou je to jako sen. Podívej, mořský koník, jaký hodil bobí. Dave, neviděl jsem tě už roky. No to je nadělení, kadící potěšení a platý růžový, drhne prdel o zem. Existují i jiné části vašeho argumentu, než možnost kálit, kam se vám zachce? Nikdo nic nevidí, lotos se nestydí, je tu pohoda, hovnová lahoda. Miluju plankton. Pod mořem, ruce si tu nebiješ, jen je pískem proženeš. Nejsou tu žádné záchody pod mořem. Dobře, chápu to.